3 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice, přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Pozor, hlásí změnu koleje. Rychlík číslo 883 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice, přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vážení cestující, rychlík číslo 883 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Stanice Dolní Lípka a Hanušovice budou zprovozovány.